Já jsem se už během svojí sochařské práce setkal s celou řadou materiálů, ale v posledních letech preferuji čím dál tím víc materiály přírodní, ať je to hlína, sádra, kámen nebo kov. Sádra je jedním z nejstarších sochařských materiálů, takže pro mě symbolizuje určitou kontinuitu, návaznost v dějinách sochařství. Socha je původně modelovaná z hlíny a následně ji odlívám technikou takzvané ztracené formy do sádry, která je v tomto případě i finálním materiálem.